Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a jak už se podle názvu tohle videa mohli poznat, tak tohle bude takový tutoriál, jak hrát s boty. Hned na začátek tohle videa si myslím, že jsme mohli dát takových 500 lajků, hej, přát do budoucna nějaký další tutoriál. Určitě budu moc rád, když si koupíte tady ten Blaze skin pod mým kódem, nebo jakýkoliv skin, můžete mě to poslat na Instagram, poděkuju vám v DMs. Takže díky moc všem, co můj kód používají, hej, moc si toho vážím. A tak bych vám chtěl říct, že přes celý prázdně pravděpodobně budu streamovat každý den od 12 nebo od 13.00 na Twitchi, který máte v popisku videa, takže to určitě můžete taky čeknout. Každopádně, tohle bude kratší video, takže rovnou jdeme na to. Takže jak teda hrát s boty? Je to úplně jednoduchý. Stačí mít svůj účet, hej, main účet, a pak mít, nevím jestli můžete to dělat ještě na něčem, já to dělám přes mobil, takže mít mobil, který nám rozjede Fortnite, hej? Já mám tady iPhone 8. A na tom mobilu si založit nový účet, úplně nový účet, hej? Level 1, 0 odehraných her, cokoliv. Nevím, jestli to může být třeba účet, kde třeba level 5 nebo tak něco. Pro jistotu bych si založil úplně nový, hej? Takže já tady mám na mobilu nový a úplně jednoduchý, hej? Pozvu můj druhý účet na mobilu, tady Jendu pozvu, pozvu do party. Joinu se přes ten mobil, samozřejmě. Co dál? Vyberu dua. Můžete to dělat i ve skladech, ale nejlepší to je podle mě dělat v duech. Dáte Jendovi party lídra a jednoduše dáte ready vy a dáte ready i takhle na tom mobilu. Takže dáte ready, jestli se mi to načte. Tak, vidíte. Dáte ready na tom mobilu, nevím, jestli to půjde vidět. Takže stačí dát ready a teď už to je úplně jednoduchý, hej. Počkáte, až se naloadujete do hry a jediné, co uděláte, je, že pak lívnete. Takže první, čím to budete moc poznat, že hrajete s botama, hej, tak většinou boti hned, jak se spavnou, tak přesně takhle začnou tancovat, hej. Budou mít nějaký random skin komba, hej. Podle skinu to asi nezjistíte, jo, ale budou prostě takhle instantně se spavnou. Budou, většina z nich bude tancovat, někdo bude střílet, ale nikdo, fakt nikdo nebude stavit v tom lobby, hej. Klidně, když projdete celý to lobby, tak nikdo nebude tady stavit, hej, nikdo nic nepostaví. Většina těch botů tady tancuje, někteří takhle střílí, hej. Je tady ten Batman, nebo co to je? Takže tak, chvilku to trvá samozřejmě, i když jsem já už naladovaný do hry, tak stejně to chvilku trvá, než se to zapne, takže počkejte. Než se zapne Battle Pass, já radši vždycky já radši vždycky čekám, než mě to hodí do autobusu a pak až na tom mobilu lívnu, hej. Tak, a jakmile jste v Battle Passu, tak jednoduše na tom mobilu lívnete tu hru, hej, lívnete to, jak máte ten loading screen, můžete vypnout Fortnite nebo vypnout mobil. Vidíte vlevo nahoře, že Jenda už se nám odpojil a můžeme tady schválně vyskočit, hej, a letět za někým, abyste viděli, že to opravdu hráči nejsou, hej. Když si tady vezmu zbraň, zabiju ho, tak podle jména. Můžete si vždycky, když ho třeba zabije, tak to jméno si můžete schválně najít na Fortnite trackeru. Vidíte, že většinou nebude existovat, hej, tichý banán 17. Pochybuju, že takhle by se někdo pojmenoval. Takže můžete si, jak říkám, zkoušet si různé věci na mapě, protože jakoby to máte real hru sezónou. Můžete třeba si dát full squad, hej, čtvrtý typek z toho squadu bude právě na ten váš druhý účet na tom mobilu a můžete hrát proti botu, můžete zkoušet různé věci a nebo můžete třeba vyzabíjet celý server a na posledního si zkoušet nějaký trickshoty nebo něco, to je taky jedna možnost. A to jsou tak asi všechny výhody, jestli vás napadají ještě nějaký výhody, tak mě určitě napište dolů do komentářů. Každopádně to už bude pro tenhle tutoriál všechno. Díky moc, že jste dokoukali tohle video až sem. Budu moc rád, když dáte like, odběr, popřáš zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. A mějte se hezky zatím. Čus.